Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Jelikož se už blíží škola, některým z vás, mě teda už se neblíží, ale budu si muset shánět práci. ale prostě tím, co se blíží škola, tak mám pro vás přichystané tohleto líčení do školy, je takový jemný a já myslím, že vám bude slušet určitě víc než mě, protože na mě působí jakože tak nějak divně. No. A moje děsný vlasy taky ne, to prosím, jako, no, dala bych, jako učit do školy k tomuhle líčení bych dala, tak jako drdala hezčí, než jsem teďka udělala, já to bylo jenom takový šup, jako šup, jo. A nic, žádný hřeben, to ani nepotkalo. Takový, jako, jo, no, co, no. Ale jinak si můžete, jako, pustit to video, kde jsem vám ukazovala, jak se dělám drdo. Když se fakt snažím. A to bych dala tady k tomu líčení a do školy by se to taky hodilo, je to takový. Jo. Tak jo, můžete koukat. Takže začneme pletí a dneska jsem si ani nedávala make-up ještě. Většinou to vždycky v tom videu přeskočím, prostě že už si líčím jenom oči. A ještě jsem taková nějaká nebohrobaná, před chvíli jsem stávala. Takže já si dám BB cream od Garnier, který zároveň používám jako i krém, protože je takový docela dobře hydratační, takový hutný. Ale po včerejším videu myslím, že budu působit trošku vážnějíc, že si ze mě nebudete dělat srandu. Dneska se totiž nezmaluju jako klaun. Korektor. Pošlu tady tenhle ten od Essence. Ach jo, on je tak světlej, že ale já už jsem teďka taky tak strašně vyblitá, takže už mi sedí všechno zase světlý. Je to pěkně na prd. A rozmažu ho pomocí houbičky. Teďka si vezmu pudr. Stejmej. A tady ten kabuk štěteček od Zoevy. Teďka bronzer. Já si vezmu tady ten od Essence, jsem ho dlouho nepoužila a zapomněla jsem, jak strašně krásně voní. Ježiš, ty vykloub, au. Vykloubím si rameno. A blendíme. Ještě bych možná spala. Vůbec by mi to nevadilo, i když je tak pozdě. Zbudila jsem se nějak asi ve 9:45. A ještě bych spala, ono je takový ospalý počasí dneska. Teďka tvářenku a já jsem si žádnou nedonesla, takže zkusím něco vyhrabat tady z té paletky. Něco pěknýho. Ale co? Je, tohle pěkná. Tak zkusím tuhle. Dát na tváře. Vůbec nevím, co z toho vyleze, jako jo. Moc. To vůbec nejde rozetřít. Znovu. Whatever. Obočí.
Já si vezmu tady tu paletku od Famous. A vlastní štěteček až naleznu. Nalezla jsem. A použiju tu prostřední. Tuhle. A to počasí mě fakt uspává. Nějak to tam takhle pácnem. Spěcháme přece do školy, takže... Já už nespěchám do školy, vy spěcháte do školy někteří. Já už nikam nespěchám. Tak teďka si vezmu tady ten pofiderní štěteček, co v tom byl. A trošku si dám toho vosku. A pročísnu. Je to vypadá hrozně, jak nemám namalovaný oči a mám tmavý obočí. A jdeme teda na oči. Zase si vezmu tady tu paletku Warm Shimmer. A já chci něco... A víte co, to, co jsme dali na tváře, dáme i na oči. Tudíž tady tuhle to teda. Dám přes celý pohyb. A počkat, ještě první nějakou světle hnědou. Světle hnědou. Kde jsi? Jedla hnědá, nějaká. A prostě tady někam kuchnu, jo. A tu dám takhle do záhybu, jen tak jako rozblendím. Tak, a teď do kterých jsem to namášla. V té palece se každý lehce ztratí, no jako ty odstíny jsou taky hodně podobné a teď jako dáte jednu, teď je taká, kterou jsem jako vzala, tak dám jinou. Tak, a to je to celíčko, až na nějaký štěteček, tak to se vezmu třeba tady tenhle ten štěteček. A dám tu takovou tu já usmíchám, protože je moc oranžová. Takže ji smíchám, tuhle smíchám tady s tou takovou světlonkou, tady ty dvě. To by se mohlo klapnout. Třeba tak, no. A teď si dám tady na ten štěteček nějakou, co mi zbývá asi, jako nějaká taková tmavější hněda. Nebo zkusím tady takovou tu našedlou, tuhle. Držím si na ní prst, abych si pamatovala, která to je. Tak, a to teda dám takhle do vnějšího koučku. Dobrý. Spodní víčko, tu samou barvičku, co jsme teďka použili, tu tmavší. A pod obočí dám... Ne. Já se ti v štětečkách ztrácím. Dotrčit. No za jedno prostě něco vezmu. A nějakou bílou dám pod obočí. Aha. Tak. A teď toto nechci. Teď si vezmu takovou černou tušku od Avonu. A jenom takhle na vnější koutek, jakože to takhle trošku zvýrazním. To nevadí, že to není stejný, to se rozmaže. Prostě stříkám na to. No a pokusím se rozmazat tady tímhletím štětečkem.
No a teďka řasenku. Simsalabim. Tak. Oči máme hotový. A teď už jenom lesk na rty. Já použiju tady ten od Max Factor. Jakýsi odstín 0,4 nebo co. Zkusím to něco jako vydloubat. Ježiš, strašně smrdí. Takový jemňoučky. Takže tohle je teda celý líčení do školy. Já doufám, že se vám teda trošku líbí. Teď už jak jsem k tomu přidala tu řasenku, jak už to vypadá docela dobře, je to takový jemný. Já nevím, mě to úplně jemný líčení zase taky moc nesluší, protože mě dělá takovou prostě nevyspalou, takovou divnou. A teďka jsem nevyspala, i když jsem spala tak dlouho. Asi je to tím počasí. No. Tak jo. Ještě se vám teda přiblížím. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj!